Tak dobrý den, já vás tu vítám. Moje jméno je Jakub Skolil a dnešním tématem teda bude domácí odlejvání. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak se prosím hnedka ptejte. No, takže domácí odlejvání je teda takovej jako koníček, který spousta lidí si myslí, že je dost jako náročný a proto si myslím, že se mu jako nevěnuje. A je to skoro škoda, protože to jako na tom nic moc není a je to jednoduchý. Hlavně to hrozně ušetří čas, protože je to vlastně slouží to k tomu, že když mám nějaký jeden, já tomu říkám, buď se tomu může říkat předloha, nebo já tomu říkám master, tak tu, abych ji nemusel vyrábět 20krát, když ji potřebuji namnožit, tak si prostě udělám jednu pořádně a potom si ji namnožím tolikrát, kolik potřebuju. Strašně to ušetří čas, protože kdybych chtěl dělat pořádně všech těch 20, tak bych to dělal 3 roky třeba jako tu jednu diorámu moji. No a tohle ty postupy, tak to jsou takový jako moje spíš, co jsem tak jako pokusem a omylem vyzkoušel, čili ten, kdo se tomu asi věnuje, tak má asi svý jiný postupy, nebo ty se asi dost taky liší od těch, co odlejvají komerčně, čili tohle by mělo jako sloužit spíš tak, aby vás to jako nakoplo, ne jako, není to jako nějaký úzus, co tady budu říkat. Tak k tomu domácímu odlejvání potřebujeme vlastně pár věcí. Nejdůležitější jsou tadyhle ty stříkačky. Já používám buď 10 nebo 2 ml. Ty jsou lepší, protože mají tu stupnici takovou jakoby větší, takže se na tom tyhle ty menší objemy dají dobře naměřit, odměřit. Já jinak používám ještě k tomu domácí takový jako kompresor ledničkový. Tady ho mám. Je to takový vrak. Takhle to není vidět. Který jsem si tak nějak jako upravil. Tady mám takovou jako prostě takový typický česká úprava. Tadyhle je tekyt, který vlastně tohle to je sací část, tadyhle je výfuková část. K tomu používám tyhle ty odlejvací, tyhle ty vakuovací nádoby. Je lepší použít menší, protože ta větší plocha potom může implodovat, což se mi taky stalo. To byla ještě větší nádoba. Tam je teda implodovala. No, není to nic moc pěknýho. Je to dost takový překvapení. Jo, protože ono, člověk to tak jako vakuje a najednou prostě to tak jako zmizí pod rukama, ještě to tak jako vybouchne a všechen ten silikon, co tam okolo toho je, tak se rozstříkne všude a je to takový nic moc. Takže bych jako nedoporučoval vakuovat třeba v nějakých skleněných nádobách, jo, to ne, no. A dokonce to má i takovou sílu, že některé ty střepy vevnitř mi ten vodlitek úplně jako zdeformovaly, že jsem ho musel dělat, ten master musel dělat ještě jednou, čili ty skleněný bych teda nedoporučoval a doporučoval bych spíš tyhle ty zamykací menší plastový. Tato je moje asi nejoblíbenější, to je tak jako ideální objem. Pak ještě je dobrá tato kulatá. Tohle už taky vidíte, že je čistá, to téměř nepoužívám, protože se mi to zdá moc veliký a už se trošku jako bojím po tom, co mi to křechlo. No, jinak teda... To se dá koupit normálně v Bauhausu nebo v Obi, prostě, jo, kdekoliv. No jo, to jsou nádoby na potraviny původně, jo. Oni tadyhle mají takovou tu silnou jako gumu, silný těsnění, takže to tam dobře drží. A ještě pak, když to jakoby tadyhle zamáčknete, tak to pak je ideálně jištěný. No, další, co potřebujeme hodně, je teda nějaký ubrousek nebo něco. Pak potřebujeme na to hodně lihu, protože tyhle ty věci se čistí lihem nebo acetonem. A potom ještě základní nástroje, jako je pinzeta a skalpel, kterým pak tu formu budeme rozřezávat. No, jinak k tomu materiálu, tak já používám silikony ACC. Je několik typů těch silikonů, já používám tyhle, to je primárně teda jsou ty silikony, je to dělení na kondenzační a adiční. Ty kondenzační, to nebudu zabíhat do chemie, tam ty mají vedlejší produkt, který se uvolňuje v podobě pár. Tam se uvolňuje vodík a nějaký další alkoholy, čili ty kondenzační jakoby smrdějí, ty adiční, tam vedlejší produkt nevzniká, takže nesmrdějí. Přidává se tam katalyzátor, který vlastně umožňuje to zesíťování. V této velké bandasce tak je silikonový monomér, to je taková
hustá, bílá, jakoby hmotá. Je dobrý na to šahat v rukavicích, protože ono to strašně lepí a hrozně se tím člověk jako zaprasí. Jo, teď vám to tadyhle, jestli to tam bude dobře vidět, taková jako... To pak uvidíte, až s tím budu pracovat. Tak to je ten silikon a potom teda tadyhle jsou katalyzátory na to. Tenhle ten modrej, ty barvy vlastně většinou udávají rychlost toho tuhnutí, té polymerace. A ten modrej je, myslím, že do 24 hodin se dá odformovat a ten červený se dá odformovat za 1 až 2 hodiny. Rychlost zpracování toho červeného je nějakých 15 minut a toho modrého nějakých, tady jsem si to napsal, 45 minut. Já, když nespěchám, včera jsem spěchal, dělal jsem tadyhle jednu tu formu, tak jsem použil tenhle ten červený. Já ho nepoužívám rád, protože on prostě podle mě to tuhne hrozně rychle a nestihne se to pak všechno ani nalej do té formy a ani odvakuovat moc dobře. Takže já používám rád tenhle ten modrej, který mám na to pak prostě celý den, abych si s tím pak ještě pohrál a různě to odvakuoval. Tady pak používám tohle je na tvorbu forem, ten silikon. A na tvorbu, na vlastní odlejvání pak používám teda tenhle ten rezín. To je zase dvousložková hmota, kapalina, skládající se z nějakého tvrdidla a z nějaký, nevím, jak se tomu říká, prostě ty druhé komponenty. Je to izokyanát a polyol. A potom, co vy to smícháte, tak vlastně tam je určitý mísící poměr, tohle je myslím 1:1 se dává. Když vy přidáte víc toho tvrdidla, tak ta reakce běží rychleji, je takové jako exotermičí, vzniká při ní víc tepla. Když dáte toho tvrdidla míň, tak vlastně ta reakce běží tak jako pomalejc a tolik toho tepla nevzniká, nevznikají tam ani tolik bublinky. Nejdůležitější při skladování toho rezinu je, že musí být skladovaný v suchu hlavně, protože on hlavně tahle ta složka, ten izokyanát, mám takový dojem, teď nevím, jestli to není ta druhá. A tak ta hlavně absorbuje vodu a tím, čím víc má v sobě vody, tak tím potom během toho odlejvání jako pění víc. Jo, když koupíte čerstvě to odevřete tu lahev, tak to téměř nepění a není potřeba to vakuovat. Jo, potom, když tohleto já mám doma už asi 2 nebo 3 roky, tak to je prostě potřeba odvakuovat potom, protože tam je ty pěny hodně. No a ty bublinky se o to víc uvolňují, když tam dám o to víc tvrdidla a ta reakce běží rychleji. Totéž platí o tom silikonu, že by neměl jakoby být odevřený, aby nenavlhnul. A ještě jsem zapomněl říct, že obě dvě ty reakce, když to chci urychlit, tak je dobrý dát to třeba na topení a ono to běží taky rychleji, ta reakce. Takže to by bylo k tomu. Teď nevím, kdo se ptal. Ten silikon, já jsem to tu nechtěl říkat, tady nedělá reklamu. Můj tatínek se tím živí, že to prodává, silikon, rezin a tak dále, takže já to mám od něj, já to nekupu. Obrátit se na Skolila, no. A jinde nevím, kde se to dá koupit. Nevím. Tuším, že Bílek taky prodává silikon, David Bílek. A na internetu, když zadáte silikon, tak se to normálně dá, no. Tak, to by bylo tohle. A pak ještě, to jsem teďko nedávno v modeláři to bylo, jsem se dočet, že existuje takováhle jako průhledná hmota. Tadyhle ta hmota průhledná. Tohle to černý, to je úplně k ničemu, takže se to může vyhodit. Ale tahle ta průhledná hmota, to je velmi důležitý a to vám ukážu až na závěr. Jo? To je na takový ty plochý věci, na odlejvání takových těch jednodušších věcí. To vám ukážu potom. Tak. Teďko ještě bychom si měli říct něco k typu těch forem. Tak ty formy existují buď pevný, anebo elastický. Pevné formy se můžou vyrobit z tohohle toho rezínu, ale je potřeba to tam pak, ten master, co tam mám, tak je potřeba ho naseparovat takovou separátorem, protože jinak bych to z toho nedostal. A ty pevné formy jsou většinou dvojdílný, třídílný a tak dále. Jejich prostě není to jednodílná forma. A já je nepoužívám, nemám to moc rád v práci s tím. Pak existují ty elastické formy, to jsou ty, co já používám z toho silikonu. A to je většinou jednodílná teda forma, která se potom rozřízne a je zhruba na nějakých takových
25 použití, protože pak se ta forma, potom jak to furt z toho taháte, tak se ta forma trhá. Jo, že to vydrží prostě jenom nějakých 25 odlitků a musíte potom si udělat nějakou novou. No, teď ještě bych řekl něco k dávkování. Tak buď se to může dávkovat tak, že si koupíte nějakou váhu a můžete to dávkovat na váze, což je vlastně nejpřesnější metoda. A nebo se to dá dávkovat pomocí těch injekčních stříkaček, což je teda založený na objemu. Takový nějaký hnidopiši můžou mi namítnout, že podle objemu je to mají pravdu teda, je to nepřesný, protože každá ta kapalina má jinou hustotu, že? Takže by se to, hmotnost je konstantní, čili na váze mám přesný poměr, ale když bych to dělal objemově, tak bych to měl správně přepočítat. Podle toho vzorečku M se rovná rok krát V, ten základní vzoreček. No a kde teda M je hmotnost, ro je hustota a V je objem, že jo? Máš to no moc ne, jako na ní se mi radši z tohohle neptejte, protože to je tak jako všechno, co vím. No a teď ještě, když já mám nějakou tu formičku, tak je potřeba se řídit tím mísícím poměrem, který je tam na tom napsaný. Třeba ten silikon, když já vyrábím tu formu, tak si spočítám, že třeba má objem nějakých 6 ml a ten silikon se dávkuje v poměru 100 k 1. Jo? 100 toho monomeru a 1 třeba toho katalyzátoru. Jo? Takže já si to musím přepočítat, abych nemusel prostě tam nalejt 100, nebo celkem vlastně 101, že jo, objem, a vlastně bych z toho si odlil jenom nějakých 6 nebo 10 ml a pak ten zbytek musel vyhodit, tak abych si ušetřil, tak si to vlastně přepočítám. Podle takového jednoduchého vzorečku, že si prostě vypočítám, jaký mám objem té formičky, tahle ta má teda zhruba 6 ml, pak si teda řeknu, že poměr je 100, aby se nám to dobře počítalo, tak si dáme třeba poměr 70 nebo 80 ku 20. No a teď já teda vím, že 80 dílů monomeru a 20 dílů katalyzátoru mi dá dohromady objem 100 ml, že jo, 100 těch dílů. Jo? Takže já si to vezmu a to číslo 100 vydělím těma 6, abych dostal objem té formičky. No a když si to takhle vydělím, tak vlastně dostanu nějaký to číslo a tím vlastně potom tím číslem vydělím každý ten poměr. Jo? Když mám těch 80, tak tím objemovým číslem si vydělím 80, dostanu nějaký číslo, v tomto případě 5,7 přidám monomeru a 20 děleno tím objemovým poměrem vydělím, tak dostanu nějakých 0,3. Takže vím, že těch 6 ml smíchám z 5,7 a 0,3 a nemusím míchat 80 ku 20. Chápete, jak jsem to, co jsem měl na mysli? No prostě, jak bych vám to ještě líp vysvětlil? Nemám se s tím trápit. No to je zrovna důležitý tohle, jo? Tak jinak třeba. Tak si vezmu třeba 50 ml, jo? Aby se to úplně nejlíp počítalo. 50 ml mám formičku. A pak mám teda 80 ku 20. Takže vezmu 80 plus 20 je 100, 100 děleno 50, ten objem, jsou 2, to je ten objemový poměr, 2. A pak teda udělám 80 děleno 2 je 40, 20 děleno 2 je 10, takže ten 50 ml objem smíchám 40 ml monomeru a 10 ml toho katalyzátoru. Teď je to už pochopitelnější snad jo. Tak. To je ten nejdůležitější fígl v tom, protože když přidáte toho katalyzátoru mín, tak to nikdy nestvrdne ten silikon a pak vám to strašně zaneřádí vám to tu formu, jo. Ten, i formu, i ten mástra, pak se to z toho musí hrozně špatně dostávat. A když přeženete, zase dáte toho katalyzátoru víc, tak to vyběhne hrozně rychle, ale tam to za stolik nevadí. Prostě ta reakce běží rychleji. Zhorší je, když se to dá jakoby toho katalyzátoru mín. Je tam nějaká tolerance? Tolerance je tam veliká, já to dělám téměř jako od voka, jo, ale prostě je potřeba... Teď jsem popřel to, co jsem říkal předtím, ale jako, jo, jako od voka, že když potřebuju tadyhle 0,3, tak si prostě vezmu 0,3 na dvojce stříkačce, jo, a což je vlastně, já nevím teďko přesně, jestli tam mám, jo, já to beru tak, že to je vlastně veliká tolerance, protože to je nepřesný strašně, jo, takže... Takhle relativně veliká je ta tolerance.
No, a teď teda, když já teda si řeknu, že si budu odlejvat něco, tadyhle jsem si pro vás připravil takovýhle master. Teď doufám, že bude vidět. Takovou jako balustrovou kuželku, jo? Je to vidět? Trošku, jo. No, a teď já si teda chci odlejt. Tak já si tak nějak jako řeknu zhruba, že by bylo dobrý mít v té formě okolo tak nějakých půl centimetru navíc, abych ji pak mohl snadno jako manipulovat s ní. Takže si na kus kartonu rozvrhnu tu krabičku, tak aby byla ten mástra by byl ve prostřed zhruba. Pak si to vystřihnu, normální tavnou pistolí si to prostě složím. Tadyhle už mám hotovou tu krabičku. Tavnou pistolí jsem si to tam složil. Je nutný to teda utěsnit dobře, jo, ty spoje, protože jinak on ten silikon zateče téměř všude, takže pak by z toho vytejkal ven. Což by bylo nedobré. No a teďko teda si je ještě důležitý si zvolit vlastně ten nálitek, jo. Protože ten nálitek, to je vlastně vtoková část, kudy já tam ten rezin pak budu jako lejt, jo. Takže je nutný si to představit, že já si třeba teďko tadyhle zvolím, že ten vtok udělám takhle, jo, aby se mi to pak zároveň z té formy dobře vytahovalo. Tak ten vtok bude vlastně tadyhle na té části. Tadyhle ten, počkejte. Takový černý papír. Jo, každá ta bílá, vlastně ten čtvereček, tak ten bude vtoková část. A mezi tím, ta kuželka, tak si řeknu, že to pak rozříznu, abych to celý z toho mohl vyndat ven. A tím vlastně to budu mít minimální úplně, jo? Že budu mít tu vtokovou část jenom tady a tady a nebudu pak muset tolik odendávat ten nálitek, jako kdybych to celý zaplácnul a musel to brousit potom pracně a zase z toho vysochávat ten tvar zpětnej. Jo? Nebo to můžu, takhle jsem vám přines ukázat nějaký formy. Tady třeba, jo. Tady ta forma, to je taková celistvá. A to jsem schválně udělal tak, aby tam ten nálitek byl téměř nulový, jo. Že já, když to pak budu chtít odlejvat, tak si ji takhle musím odklopit. A tady vevnitř mám pak celý to kolečko. To je forma nějakého kola, co jsem dělal na vagon. Jo, tak abych nemusel to kolo moc čistit, tak prostě tam nakapu ten rezín, pak to takhle připlácnu a mám vlastně nulový nálitek úplně, jo. Jediný nálitek, co mi vznikne, je pak tadyhle mezi těma dvouma, když to k sobě připlácnu, tak tam vznikne taková blána, jenom lehká. Jo, to tež je třeba tady. Tady jsem si zvolil to, že ten nálitek je nahoře čtvercovej. To vypadá takhle. Tohle to je master, je to taková nějaká konzole. A tadyhle nahoře jsem měl ten nálitek. Jo? A tím jsem to celý takhle vzal a přilepil jsem to do té formy takhle nohama vzhůru. Pak jsem to zalil tím rezinem, tím silikonem vznik mi ten špalíček, formu jsem rozříznul celou. A vlastně ten nálitek, co je tady, tak mi slouží zároveň jako vtoková část pro ten rezin potom, když to odlejvám. Takže když já to pak takhle rozříznu, tak tady mám takhle vlastně. Jo, takhle by to tam, je to vidět, malinko? Takhle by to tam bylo vevnitř. No, ale pak jsem, ano. Skalpelem, jo, ostrým skalpelem, to já vám ukážu. Ano. K výrobě té gumy se teďko dostanu, jo? Tak, teď jsem ztratil nálitek. Nic. Jo. Jo, takže je dobrý zvolit si ten nálitek tak, abych s tím pak, když mám třeba 20-30 dílů, abych s každým nemusel prostě do ruky, tady mám ten odlitek hotový, jo? Vidíte, že takhle já to vytáhnu z té formy a mám tam tadyhle ten nálitek. Jo, a to pak já vezmu jednoduše kleště a tadyhle nahoře to ucvaknu a je to hned hotový, začištěný. Když pak tam mám 20 nálitků, tak musím každý ten díl vzít do ruky 30krát a je to hrozný oprostě. Takže to by bylo nálitek. No, takže já vám tady teďko ukážu, tady vám tady si odlejeme. Můžete si, to je dobrý nápad, můžete si tadyhle poslat různý ty formičky.
klidně si je tak jako ošahejte, oni už jsou stejně na vyhození, takže. Tak. A teď teda já si tam přilepím, tadyhle u toho, u té kuželky jsem se, kolik máme času? Jsem se rozhodl. Kolik je hodin, prosím vás, nikdo? Čtvrt na dvě, dobře. Tak jsem se rozhodl, že ten nálitek bude teda na těch bílejch čtverečcích. Takže nemusím tam lepit žádný ty prkínka nebo takovýhle věci a prostě to normálně fouknu na dno toho, na dno té formy. Tady si to tam takhle. Je důležitý jako myslet na to, že je dobrý mít to uprostřed. Čím to je lepený? Vteřinákem normálním. Mít to uprostřed, protože když si to dám stranou, tak se mi to pak bude hrozně špatně jako za to rozvírat a manipulovat se s tím při tom odlejvání vlastní. Já si většinou nechávám tak jako minimálně 0,5 cm z každé strany okolo toho mástru. Tak teď to mám takhle přilepený a rovnou začnu míchat ten silikon, abyste viděli, jak s tím zacházet. Takže já jsem si tady tím propočtem jsem si tady spočítal, že budu potřebovat 5,7 toho monomeru a 0,3 toho katalyzátoru. Takže abych dodržel těch 5,7, tak to budu odměřovat v tadyhletý malinký dvojkový stříkačce. A normálně to odměřuju do kelímku. Ještě takový bílej tam byl. Takový mám takový menší bílý kelímky. Odměřuju si to do kelímku a do jakýhokoliv. Začínám tím, že si teda nejdřív tam dám ten monomér, který je takový hustý. Tady se právě člověk nejvíc opatlá v tom. Teď tam bohužel asi nebude vidět, jak já to nabírám. Ale bude tam vidět, jak já to z toho... Doufám, jak já to z toho vypouštím. Teďko bych prosil, kdyby tam šlo zabrat ten kelímek přímo. Jo. Je to takováhle, podívejte se, jak je to takováhle jako hustá... Kaše. Taková kaše. Jo. Tak já tam urychleně do toho naházím teda těch 5. Teď tam mám 2. Ne, nemá. Je to taková prostě furt stejně taková konzistentní hmota. No. Jo? Já s lukopénem nemám vůbec zkušenost. Teď jsem tam dal 4, že jo? Takže teď tam dám 1,7. A to je právě to, jak jsme se o tom bavili, jak je to moc přesný, tak 1,7 prostě, když bych to bral teďko, to záleží taky, jo. Když bych to bral do té desítky, tak tadyhle těch 7 prostě tak špatně nandám, že to radši beru do té dvojkový. Takže 1,7 jsem tam teďko dal. Já myslím, že to budeš vybývat. A jak říká Pavel Švejdla, všechno je nutné hned zavírat. Jo. A u toho silikonu obzvlášť, protože on by opravdu hnedka natáhnul tu vlhkost a s tím pak by byl problém. Ještě táta mi říkal, že když ten rezin natáhne tu vlhkost, takže je prej dobrý tu jednu složku dát do trouby a ono se to z ní jako vypaří, ale já jsem to radši neskoušel, protože žena by mě doma zabila, takže jsem to nedělal. Tak, teďko tam dám 0,3 toho katalyzátoru. A pak vám ukážu, jak se to míchá, aby se tam do toho dostalo co nejméně těch bublinek. No celá 3 tam dáme. Jo, vidíte, že to prostě člověk tak nějak jako od voka to odměří. 0,3. Jo, takže relativně takový malý množství na to, jo, je to takový... A dám to tam. U takhle malého množství vždycky zůstane něco v té ťopce na konci, takže je nutný to tam jako dát všechno. Zároveň je ovšem nutný nestříknout si to do oka, protože to by byl trošku problém s tím. Tak. A tohle můžu taky vyhodit.
Ono totiž to odlejvání, ono je jako jednoduchý. Jo. A když to někdo umí, tak je to i snadný. Ale mě to prostě nebaví, protože já to zase tak jako, já jsem z toho vždycky celý takový jako zapatlaný a prostě mě to jako vadí. Jo. Takže já všechno, co chci odlejt, tak si nechávám prostě až na konec, úplně ten nejzaší a pak to odleju najednou, protože mi to taky vždycky trvá všechno tak dlouho. Tak. A teďko si teda normálně to míchám touhletou ocelovou nějakou špachtličkou. A teď to je důležitý, aby to bylo vidět, jak to mám natočit. Takhle. Jo? Tak to prostě míchám tak, aby do toho zateklo co nejméně toho vzduchu, jo? Aby ho do toho nezamíchal moc. On se tam teda vždycky nějaký dostane, jo? Takže s tím je nutný se jako smířit. Ale... A zároveň teda se snažím, což je takový úkol, docílit toho, aby to bylo jedno litě prostě modrý. Jo? Jo, když dovolíte, já se to a pak vám ukážu ten výsledek. Pravda. Jo, třeba tadyhle mi teďko zbylo na stěně poměrně dost toho katalyzátoru a to by byl trošku asi blbý, takže ho tam musím do toho... Tak. To by tak nějak bylo. A teďko takhle, vy to poznáte, když to blbě zamícháte, tak pak, když z toho uděláte tu formičku, tak vlastně to poznáte tak, že jsou v tom takový jako bílý, mléčný, jako když mícháte vanilkou s čokoládovou, zmrzlinou, jo, tak jsou v tom takový bílý šmouhy. A to by právě nemělo být, mělo by to být jednolitě celý modrý nebo červený, prostě podle barvy toho katalyzátoru. Teďko pomaloučku, protože já to dělám s tímhletím modrým, ten má dobu zpracování 45 až 120 minut. Jo, takže teď můžu krásně, včera, když jsem to dělal s tím červeným, než jsem se připravoval, tak to jsem musel kvaltovat docela, ale teďko, proto to dělám schválně s tím modrým, abych tady nemusel tolik to. Tak vidíte, že je to taková jako vaska tekutina. A teď je na tom nejdůležitější to, jak to tam nalejt, jo. Protože, jak vidíte, tak já jsem tam do toho zamíchal ty bublinky, to se... Teď to snad bude vidět, vidíte je tam v tom? Saký veliký. Ty vaděj nejmín, ty veliký. Nejhorší jsou ty malinký. No a teď teda já to jdu do toho lejt, jo. A ještě důležitý je, já to nehrcnu přímo na to, protože to by bylo, by se to strašně rychle jako celý zapláclo tím a už by ten vzduch z toho nestihnul jako odtéct ven. Jo, je to jak, já nevím, jak když stojíte někde pod vokapem a spadne na vás kupa sněhu, tak jo, prostě vás to celého zavalí a máte pod sebou spoustu jako místa. Já potřebuji, aby se to jako ten silikon, aby se tak jako rozlil po celé té ploše toho mástru. Jo, zvlášť když má pak tam takovýhle drobonký věci, tak potřebuji, aby to prostě teklo pomalu. Takže to budu lejt někam sem do rohu a ono se to tak jako bude rozlejvat, až začne to pod tím a pak se to tak jako celý a ten vzduch předtím bude moc krásně jako utéct pryč. Tím si člověk jakoby zajistí, že pak nebude muset tolik vakuovat. A důležitý při tom lití, teď by to bylo dobrý vidět, je, aby se to lilo z vejšky takovým tenkým čůrkem. Protože když je to ten tenký čůrek, tak tam ty největší bubliny se z toho jakoby prasknou a ten vzduch vyteče. Teď doufám, že se trefím do toho rohu. Jak se netrefil na ten master. Vedle, ale nevadí. Jo? Teď je tam něco vidět, jak to leju a do toho rohu? Jo? A teď ono, to vy asi nevidíte, se to tak jako lehce rozlejvá. Teď můžu trošku přidat. Všimněte si ten čůrek, jo? Ten je nejdůležitější mít takhle prostě tenoučkej. Je to jak v životě. Je to jako prostatici, když čůrají. Jo, tam je důležitý opravdu s tím nespěchat a počkat. Je to dlouhý, co? Ježišmarja, ještě to tam ani nedoteklo do té druhé strany. No, když to takhle nedoteče do té druhé strany, tak si pak můžete takhle pomoct
To už pachtlí. Já teďko, jestli vidíte, tak už to mám jako zalitý celý ten master. A když už je zalitý, tak už s tím můžu dělat, co chci, protože o to už mi nejde. Teďko už mi jde jenom o to, abych vlastně si tak nějak jako dohladil tu formu ze zhora, to už je fuk, jak vypadá. Důležitý je, že se to okolo toho masteru tak nějak jako lehce rostlo. Rozlilo. Z čeho má být ten master? Ten master, to záleží na tom, co vám vyhovuje nejvíc. Já dělám z plastu, z rezinu. S tím silikonem nereaguje nic. S tím můžete tam odlejt jako cokoliv. To jsem zapomněl říct. Ten master se separovat tímhletím silikonem nemusí. Ty se separujou sami. Kdybych dělal tu dvoudílnou formu z toho rezínu, tak tam je to nutné separovat. Když bych to zapomněl odseparovat, tak už bych to prostě tu formu nikdy neodevřel. Ale tyhle ty silikony se sami odseparujou. Tak. On není takový mastný. Poslal jsem vám to? Jo. Tak on je to takový jako... Já nevím, čím to je. Prostě je to takový, že se to samo odseparuje. No. Je to takový dobrý. Tak, a teď, když to teda takhle mám hotový, tak vám tady ukážu, jak to vypadá, když jsou bublinky v tom silikonu. Až to najdu. To je v tom... Jo, já jsem se teda sem. Tak, když jsou bublinky v tom silikonu, tak to znamená, že ten rezin potom, když to odlejvám, tam do nich zateče, že jo, to. Takže pak na tom výsledném odlitku jsou pozitivní, jako, jo, jsou takhle vidět, je to vidět trošku, jo. Tak tyhle ty koule, které se pak jednoduše takhle odštípnou a jsou pryč, tak to jsou bubliny v silikonu. Propadliny v tom vlastním odlitku znamená, že jsme to dělali blbě a že jsme měli špatný rezin, že jsme ho měli vlhký a že je vzduch v rezinu. Jo, ty jsou negativní vzduchy v rezinu. To vám ukážu pak. Tak. Teďko, když mám takhle hotovou tu formu, tak když se mi to podaří, tak to nemusím ani vakuovat. Ale když chci, abych... Já vlastně tím, že to vakuju, tak se nesnažím jako dostat z celého toho, z té masy toho silikonu ten vzduch. Já se snažím ty bublinky dostat od toho mástru. Jo? A už je mi jedno, že si se dostanou třeba od milimetr nebo o 5 milimetrů do toho silikonu. Tam už mi nevadí. Já potřebuji, aby ta vnitřní plocha toho, co kopíruje ten mástr, aby byla hladká. A tím právě docílím, tak, že to odvakuju jen tak lehce. Já k tomu používám tenhle, jak už jsem říkal, ledničkový kompresor, který, když zapojím do zásuvky, tak běží pořád, takže jsem si k tomu udělal takovouhle prodlužovačku a dělám to tak, že nedělám to kontinuálně, jo. Poslouchám, jak to je, jak ten kompresor běží a taky, jak si šahám na tu formu, tak cítím, na ten kelímek cítím, v jaký fázi to zhruba je. Teď jsem to zapnul, tady to takhle přitisknu a teď jedu. A teď škoda, že nebude asi vidět, jak z toho ty bublinky jdou. Možná nešlo by udělat to, že bys na chvíli sundal tu kameru a šel s ní sem? A takhle to vzal úplně ze zhora. To úplně ze zhora, kdyby to šlo. Je to vidět snad? Možná? Ne. Teď je to vidět, jo? Teď z toho ty bublinky jdou. Vidíte, že ten kelímek se mi tak jako bortí. A slyšíte jiný zvuk toho kompresoru. Jo. Musíte tam toho silikonu nalejt mín, protože on teď začne vybíhat ven z té formy. Takže když začne vybíhat, tak já trošku povolím a nacucnu ten vzduch zpátky. A zase přitisknu. Tím zase dostanu ty bublinky o trošku dál od toho mástru. Jo, prostě si s tím takhle chvíli hraju, dokud to neimploduje. Jo, teď to běží hodně, teď jsem to... Jo, taky když pak plánujete, že budete hodně jako vakuovat, tak je dobrý toho silikonu do té formy nalejt třeba 2/3, jo. Protože pak je... Děkuju. Pak je nutný jako s tím počítat, že on třeba vyběhne a...
Když se pak tam vrátí vzduch, tak se to jako stáhne, že jo, zase do té formy zpátky a už tam jakoby nezbyde na to, jo, že už že je potřeba ten silikon znova dolejt. Což je většinou pak ta forma úplně k ničemu, takže je lepší to udělat ještě jednou potom. No a takhle já s tím si můžu vakuovat, jak dlouho chci, protože tohle to tuhne těch 45 minut, takže prostě, když už pak jsem z toho celý otrávený, tak na to kašlu. A takhle to je, jakoby dalo by se říct, že je to vakuované. Teď, když potřebuju, tak si to šoupnu na to topení a nechám to tam do druhého dne a ono se z toho stane ten bloček, co jsem vám posílal. No, teď, aby jsme právě že nečekali tak dlouho, než se z toho stane ten bloček, tak jsem si včera připravil jeden bloček tady. Čili tohle dáme stranou. A takhle. Jo, teď jsem na to šáhnul holou rukou a budu to z toho muset... Jo, ono je to takový odporně lepivý a nejde to prostě... Pak se to strašně, když to kápne na šaty, tak jsou znehodnocený navždycky, takže proto mám taky tu stupidní zástěru. Dá se to něčím čistit potom? Dá se to čistit lihem, ale takhle z hadru špatně. Tak a když teda mám teď takhle hotovou tu formičku, tak já si ji takhle teda doufám, že to, no. Málo. Dobře. Tak já si ji teď teda odformuju. Teď teda, aby to bylo taky vidět, by bylo, jo, jak ten silikon je na tom, vidíte, jak se to tak jako pěkně z toho loupe. A on se vrací, on se odseparovává sám zpátky, vidíte to tam? Teď už vlastně nedělám nic s tím, takže můžu. Tak. Já to takhle urychlím, jo. O to on ani jako tak nějak, o to, co bude na stranách té formičky, mě nejde. A co ten koduje, to bylo z Lega? Tohle bylo z papíru, z kartonu. A taky se dá udělat formička, ona se dá udělat z čehokoliv. Dá se udělat z Lega, ale tam jste limitovaný tím rozestupem těch tupliků. Jo, takže když já potřebuji šetřit tím silikonem, tak si udělám přímo tu formu jako na míru. A když ho mám hodně, tak si udělám legovou a pak to tam tak nějak jako do toho dám do prostředka. No. Ale s tím legem to jsem dělal dřív a to tak nějak se mi zdá, že tenhle ten kartonový systém je jako lepší, protože s tím legem je to takový nějaký... Nebo se nařežou plastový destičky. To taky jde. No. A to jsem byl jiný včera udělat, takže jsem to vystřihnul z toho. Jo, ono třeba na to Lego se to tak jako blbě, ten nálitek se tam jako blbě dává, jo. Jak jsem ho tadyhle snadno přilepil na to dno té formy, tak tam to, tak jako jak jsou tam ty... Tak to jde blbě, ty čufliky. No, a teďko vlastně tady je vidět, že já vlastně odseparovávám z toho to dno toho, ty formy vlastní, jo. Tady je vidět jeden ten bílej čtvereček, teď se dostanu na druhý tady. A to je vlastně ten nálitek, jak jsme se o tom bavili. Jo? Teďko to mám tady vlastně, to je ta vtoková část, až to teďko budu odlejovat. Kolik máme? 34. Díky. Tak. Tady je vidět. To je horší ještě, ne? Ne, je to lepší. Tady je vidět jedna ta vtoková část a druhá. Teď já vezmu ostrý skalpel. No, já používám ty chirurgické výměnné čepelky, ty jsou nejlepší. Tadyhle ten malej bříškatej je na to asi nejlepší. A jak jsme to tam dali? Pamatujete, jo? Jak jsme to tam dali prostě takhle na dno a já jsem říkal, že ten kužílek si doříznu. Jo? Je taky dobrý, když si to tam jako občas dám, tak já už pak třeba zapomenu, jak to tam je, takže je dobrý si to třeba nakreslit, jak jsem to tam dával. Takže já teďko tuším, že ten kužílek bude mezi těma dvouma tady, tak tam říznu. Úplně lehoučce to jde, jo? Když máte ostrý ten skalpel. Viděli jste, jak se to začíná jako rozcapovat, jak když říznete do kůže.
tak se to tak jako jde. Všichni máme tuto zkušenost. Tak to jako jde. A teď musíte opatrně, abyste neponičili tu formu, jo? Abyste dořízli všechny ty části, aby se nevytrhli potom ven z těch záhybů drobných. Protože to by pak bylo, museli by se to tmelit potom. Takže já do každého toho záhybu té kuželky to tam naříznu. Tak, a teď už to, jo, teď si to trošku, vidíte, že jsem to ještě nedořízl, že jsou tam takový můstky. Takže ještě. Pak ty můstky, kdybych je teď utrh, tak mi tam bude prostě takový divný nálitek, který pak bych třeba musel jako tmelit. Tak. A teďko to vidíte. Tady je vevnitř ta kuželka, jo? Jak to kopíruje. A já ji normálně z toho takhle krásně, vidíte, jak se to separuje samo. Já ji z toho takhle krásně, šup, a je to. Tak, a mám to hotový. Tady takhle to vypadá vevnitř. Takhle to vypadá vevnitř potom. Tak. A teď tohleto mě vydrží 20, zhruba 20 až 25 odlitků, pak se to z toho samo takhle vytrhá a je to k ničemu. Takže to by byla ta část s tím silikonem. A teďko teda ta druhá část s tím rezínem. Ten rezín, to už jsem vám všechno říkal, tadyhle si ho dávku zase stříkačkama, abych od toho nebyl špinavý, jak si to tentokrát teda přeleju do kelímku. Myslím to teď. Tenhle ten jantarový speciálně, ta složka tak ta strašně špiní všechno. Nejde to vůbec utřít. Tak, tady. Si udělám takový jako rezervuár. Tak. No a na tohle, když míchám ten silikon, tak tam je dobrý si dát jako trošku záležet na tom poměru, ale na tom rezínu tam je to tak jako přibližný, no. Tam to můžeme podle oka. Teď já, abych se zašpinil, tak si tadyhle naberu 10. Si to stranou. Tady si naberu taky 10, protože ten mísící poměr každého toho tý chemikálie je trošku jiný, jo. Tohle je zrovna jedna k jedný, takže si naberu taky 10. Tak. A tady do separátního kelímku si teda řeknu, že ta kuželka může mít nějakých kubík, centimetr krychlový, čili 1 ml může mít objem, dejme tomu. Takže si tadyhle dám 1 ml ty jedné složky. Nová stříkačka vždycky blbě běhá. Nutno na to myslet. Ale 1 ml. Vzhledem k tomu, že toho mám tolik, tak abyste taky něco viděli, jak to v tom jde, tak si tam dám třeba takhle, měl jsem tam 10, jo, tak si tam dám 4 ml. A tady, aby to rychleji zběželo, aby jsme tu nebyli dlouho, tenhle ten mám takový dojem, že je 20-minutový, tak si tam dám, tam jsem dal 4, takže tady dáme 8. Dáme to dvojnásobný. Tak. A teď se dívejte. Zase to míchání je důležitý. Tady je to trošku odlišný s tím, já to nechci, jinak mi to tady vyteče. Tak to musím zase spojit obě dvě ty složky. Jo. Tady, jak je to, vidíte, jak je to prostě strašně tekutý. To prostě zateče úplně všude, takže tam vůbec se nemusím bát, že mi tam nějaký vzduch si zamíchám, protože tam prostě
se žádný nezamíchá. Spojím obě dvě ty složky. Tímhletím stylem. Pak to vezmu, rozšklebím tu formu. Můžu? A takovým stejným jako čůrkem, jak jsem tam lil ten silikon, tak se trefím doprostřed a je to hotový. Nevím, jestli to teď bylo dobře vidět. Když mám novej silikon, není třeba vakuovat, protože tam v tom ty bublinky žádný nebudou. Když mám starší silikon, tak je lepší to odvakuovat a dostat ty bublinky jako zase z povrchu toho mástru dovnitř do té masy toho rezínu. Tam vevnitř mi nevadí, že jo. A teď ještě já, abych tady neměl nějaký takovýhle, tohle až tvrdne, tak tam bude takový ten divný škralou, tadyhle ten. Jo, tohle. Takže já si to takhle stáhnu z toho. Takhle šup. A zbyde mi tam vlastně téměř nulovej nálitek, jo, protože jsem to měl šikovně zvolen. A teďko, abyste něco viděli, já tohle vakuovat nebudu, ale abyste viděli, jak se to chová, tak to odvakuju tady. Je to tam vlastně běží stejně, ale jako bouřlivěc, jo, to vakuování, že tam ta pěna, možná sundáme zase tu kameru. Díky moc. Tak, a jedu. A teď koukejte, já to schválně přeženu, nechám to tam díl, aby to z toho úplně, jo, teď se mi tam deformuje ten kelímek. Teď to běží, ta pěna, vidíte ji tam? Teďko to tam jde. Je to vidět aspoň trošku? Jo, teď se sbírala na povrchu, možná víc světla. Jo, teď je na povrchu se sbíraná. Trošku upouknu a ještě jednou. A tohle můžu zase dělat tak dlouho, dokud mi to nestvrdne, jo? Když to děláte moc dlouho, tak vám takhle zůstanou ty bublinky v tom rezínu a on úplně jako z něj stane ten bloček rezínový. Takže já to takhle dám pryč. A teď možná, ještě s tou kamerou tady. A teď možná, že když to vyndám, tak zachytíme, jak to tuhne. Už to dost jako temperuje, už je cítit, jak to hřeje. A ta počáteční fáze toho, kdy to začne jako, kdy se ty složky spojí a začne ta chemická reakce běžet v tom, tak se projeví jako taková náhle, takový výbuch, taková jako šmouha bílá. Což tady asi nebude vůbec vidět. A od té šmouhy se to pak šíří, od toho nejhlubšího místa se to šíří potom do těch okrajů. Jo? Je to takový jako rychlá exploze, taková bílej mrak v tom kelímku, ale tady to bude asi trvat nějakou dobu. Jo, kdybych to zase chtěl jo, ale my už jsme to propásli, už to tam je. Jo? A už je to tam. Tak děkuju. Tak, takže takhle to je ten princip toho lití. Jinak ten rezin se ještě dá jakoby dobarvovat pigmentama. Je na to dobrý používat spíš sypký pigmenty, nějaký třeba od CMKčka, když se do toho dá, tak se to tím dá. Ale já to nedělám, protože je to zbytečné. Stejně to pak nabarvím, že jo. Ale jako jde to prostě dobarvovat ten rezin, tak. No a teď teda, kolik máme času? Teď teda 44, tak ještě máme 4 hodinky. Tak během toho si teda rychle ukážeme tuhletu průhlednou formu. Jak jsem na začátku mluvil o těch tohle to byly složitější mástry. Když mám teda jednodušší nějaký mástr, který chci odlejt, a nechce se mi tady s tím takhle laborovat chemicky, tak prostě si jednoduše rozehřeju v horké vodě tadyhle ten bílej tu hmotu. Hřeju ji tam asi tak 2 minuty a ona úplně jako tak jako změkne. A pak ji prostě na ten mástr takhle jako namáčknu a ona obkopíruje všechny ten relief celý. Takže tohle tu hmotu bílou používám na takový ty plochý věci. Jo, tadyhle třeba si s tím takhle můžete udělat. Tady si s tím můžete takhle udělat
tohle to jsou nějaký matky nebo šrouby nebo něco takového, tak to s tím jde dobře udělat. Tadyhle jsem dělal plastiku takový hřebenatky, tak to s tím taky jde dobře udělat. No, to s tím všechno funguje. A nebo si to tadyhle můžeme ještě ukázat na takovýmhle hřebenu. To jsem dělal do diorámy. A to mám tady připravený. Tak, tady mám takhle hotovou, tak jak jsem popisoval, tak to tam normálně na to namáčknu. A pak to prostě do toho zatlačím. Ono to téměř i hned to vychladne a skopíruje to ten tvar. A pak to do toho tím rezinem, jak jsem teďko, jak jste viděli, jak to leju, tak jednoduše to potom udělám tak, že to tam neleju celý z toho kelímku, ale jenom, chcete to ještě ukázat, jak to si možná jo, že jo. Tak jenom... Můžu jenom, já jsem asi nebyl na začátku, no. Tyčka to je stavný pistole. Ještě jednou, prosím. Ta tyčka to je stavný pistole. Tyčka stavný, ne, to je takovejhle nějaký Instant Mold, nevím, co to je za firmu. Prostě tady vám to takhle můžu ještě ukázat. Jo? A tohle to černý, co tam je, tak to je k ničemu. To je takový nějaký mazlavý divný. Tak. Takže zase úplně stejně to udělám. Tadyhle si nadávkuju. Dva mi zbyly v tom. Dvojka mi zbyla. Ve stříkačce. Tady udělám mililitrovou odměrku. Zamíchám. A teď do té velké formy bych to tam celý zvrhnul a pak bych to odvakuoval. Ovšem tady do té malé formy mě úplně stačí, abyste to ještě viděli, tak jsou tam takový jako drobný detaily, který já tím... Jsou v tom vevnitř takový jako drobný prohlubně, jo. To kdybych tam zvrhnul, tak já je tím zaplavím hnedka a ten vzduch z nich nevyteče. Takže já to takhle si naberu na tu špičku toho. A teď to tam jenom takhle jednoduše do každý tý... Koukám se na ten master, kde jsou ty prohlubně. A do každý tý prohlubně to tam do toho záhybu, to tam takhle do toho zandám. Po celý ploše. Tak. Jo, oni jsou z toho vidět takový drobný bublinky, jak z toho jdou, tak tam vždycky ještě o to víc do toho jdu a tím je to hotový. A je to takový drobný, úplně taková tenoučká vrstvička a tu já ještě, abych neměl zase nálitek, protože vlastně tohleto celý by pak byl nálitek, že jo. A musel bych to tak nějak takovouhle šlupku bych pak musel úplně nějak pracně brousit. Tak já to udělám tak, že to celý takhle stahnu. To vidět? Jo. Takhle to stáhnu a ono mi to zůstane, ta přebytečná, jenom vevnitř. Jo, a tady je dobrý mít ty rukavice, protože jednou rukou do toho furt šaháte. Takže... Jo, a teď asi to není tak dobře vidět. Teď mi to prostě zůstalo úplně vevnitř a tím jsem se vlastně vyhnul tomu, že bych to pak musel brousit pracně. Tady jsem to někde měl připravený. S tím nálitkem a bez něj, ovšem, tady, jo, tohle to je, takhle, je to vidět, tohle je master, tohle je kopie toho bez nálitku, kopie s nálitkem, jo, vidíte, že tam ty drobný, tadyhle to mám perforovaný celý, takový ty, jo, a tadyhle to prostě budu muset, tohle vyhodím teda, jo, ale jinak bych to musel brousit, no. Tak to je celý fígl v tom. A pak to celý, až to takhle vytvrdne, tak tady jsem si zase připravil, tak to z toho jednoduše takhle prostě... Buď můžu, když jsem to udělal blbě a ten nálitek tam v tom zůstal, tak si to vezmu skalpelem a ještě v té formě, protože pak se s tím hrozně blbě manipuluje, tak ještě v té formě si to takhle jako obrousím. Až to probrousím až úplně na tu díru, co tam je. Teďko se mi to povedlo. Jo? A pak to prostě jednoduše z toho takhle vyloupnu, ono to celý zbělá. Tam, kde to není zbělaný, tak tam to ještě visí v té formě. Tak, a je to hotový. Jo? Takhle si jich můžu nakopírovat. Z tohohle toho nevím kolik, to vydrží asi další dobu. A výhoda je v tom, že
když mě to přestane bavit, tak to hodím zpátky do té horké vody a ono se to zase to sformuje do toho válečku a mám to na příště. Dají se smíchat dva ty válečky na větší? Dají se smíchat dva. A musí to být ale dobře prohřátý, jo, protože pak, když to je méně, tak už se to nespojí. Jo, tadyhle třeba to též jsem dělal s tou plastikou, ty hřebenatky, jo, taky takhle tadyhle můžu vymáčknout. Jo, občas se stane, že když to z toho taháte moc násilím, tak to pak v té formě vevnitř praskne. Což je prostě, že jo. Jo, vidíte, že když použijete určitý poměr toho rezinu, tak on zůstane takový gumovej, že tolik jako nestvrdne, jo, takhle. Vidíte, že to, tak si to pak můžu vlastně jakkoliv upravit a vyrovnat. Jo, čili tady mám zase master a kopii. No, takže takhle. Takže co závěrem? Závěrem bych řekl, že na tom není nic složitýho, je s tím trošku oprus, že je z toho člověk takový jako špinavej, ale není potřeba po každý jako vakuovat, prostě vakuuju jenom tehdy, když mi několik těch odlitků nevyjde, tak prostě si to pak odvakuuju, ale nedělám to po každý, že bych musel jako si říct, že abych mohl odlejvat si své vlastní díly, tak musím mít nějakou vývěvu, to prostě tak není. Ta vývěva je spíš taková jako nástavba, no, na to. Takže takhle, jestli máte nějaký dotazy? Sneslo by to cín, ta forma? Cín, ten silikon vydrží nějakou teplotu, jo? Ten vydrží nějakých asi 160, tuším, možná že víc ještě v té troubě, jo? Ale neskoušel jsem to, nevím. Možná, že by to vydrželo, ale zase nevím, jak by ten cín zatejkal do toho reliefu. Nevím, s tím nemám zkušenost. Zkoušel jsem do toho lejt sádru, to jde. Ale musí člověk být pečlivější a do každého toho to tam jako pořádně dostat, no. No, tak. Já se tam, když dopoješ tu formu, je to rozřízá si tu dílu. No. Nemá tendenci se to deformovat, třeba to. To je výhoda. Když to ještě, když podařím, prosím, jeden. No, ona trošku lepí, no. Takže je dobrý, že ona je taková lepivá, že jo? A teď, když já to říznu, já jsem to tady říznul špatně, jo? Ono je dobrý, když to řežete pak takovýhle větší kus. Tak je dobrý si do toho udělat třeba takhle jako zub stranou, jo. Protože pak to působí jako zámek. Když to pak dáte k sobě, tak je tam jako zámek toho. Jo, takhle já musím pečlivě prostě po každý hledat, kde to tak je, aby to jako na to sedlo, jo. Když tam pak si vyříznu tu díru, tak to jde s nás. No a ono to právě výhoda toho je, že to tak jako, čím je ten silikon starší, tak tím víc jako začne lepit, takže to jde takhle jako krásně smáčknout, že když si s tím člověk dá práci, tak tam třeba i ten nálitek v podobě takový té blány, tak tam ani nevznikne. Takže to není standardní vlastnost toho silikonu, že by lepil jako takový. Já si myslím, že čím je starší a čím ta forma už je nekvalitnější, tak tím víc to jako lepí, jo, si myslím. Ty první teoreticky by mohly dělat větší problémy. Ty první asi jo, no. No. Myslím si, že je to, vysvětluju si to, že je to tím, no. No. Takže takhle. Ještě někdo máte nějaký dotaz? Já bych se zeptal, jaký je teda mezi tím, že jsem profesionál, odborník, tak se zeptám, no ne, pazour, jo, ale jenom by mě zajímalo, dentakryl k tomuhle není dobré. To jsem vůbec neskoušel, vůbec nevím, nemám zkušenost. Že na tohle plochý odlívání se dá používat taky. Slyšel jsem o tom, no, ale ještě jsem nesehnal. Nezebral jsem odvahu k tomu a nějak čas. Já tohle, když jsem měl doma, tak vlastně to dělám z tohohle. No. To bych se s váma pak ještě rád poradil. Ne, já jsem odborník, já bych mohl kecat do stavebnictví a do letectví. Jo, takhle, aha. Takže proto se tam, protože s dentakrylem jsem jo. Trošku dělal. Tak to vůbec ty vlastnosti toho dentakrylu vůbec neznám. No. To, s tím nemám zkušenost. Já se ještě zeptám, ten ledničák se nějak nevyčí No, já ho mám asi 7 let a zatím dobrý. No. Je to takový mučení, no. No tohle to vydržel, no. Občas kápne volej, ale jako jinak je dobrý. No. Oni, problém je sehnat teďko, že jo, protože oni už nejsou skoro, jak jsou ty ledničky jiný, no. Takže já jsem ho tenhle sehnal na nějakém vrakovišti někde ve sběrném dvoře dole v tom, byl od stářce. No. Tak jo, tak děkuju za pozornost. Děkuji.
ten normální...